telefonu František Červenec, dobrý den. Dobrý den, dostal pěkně, já jsem teď přijela zvenku a pohodlíží na dovolenou a tady mám nějaký, jsem si, asi to mám zaplacený, já mám řeknu číslo pojistky, jo, na byt. Ano, já se prosím, já se zeptám, potřebujete něco ověřit? No, potřebuji ověřit kvůli placení, no přesně. Já mám tady nějakou složenku zaplacenou, nezaplacenou, potřebuji přesně, jestli se mi podíváte, jak jestli to odpovídá tomu, co tady mám. A vyšel vám tomu nějaký dopis? Ne, dopis, prosím? Jestli vám k tomu došel i nějaký... Ne, dopis, ne, vám platím letopový zabit pojištění bytu, já vám řeknu číslo pojistky, on mi přepojíte na účtárnu, nebo je to zdarma tahle služba, nebo ne? Tohle to je zdarma, ano. Samozřejmě, ale musím, já mám, tady nemám přístup do databáze České pojištění. No takže to má databáze, já bych nemusela volat zadarmo, jako zadarmo, kdo to má přístup, prosím vás, do ty dělat? Vy voláte odkud, prosím vás? Zbytu, ale jako hrozně spěchám. Já jako mám zaplacenou pojistku, vždycky zavolám, oni se vypojí do počítače, do databáze a řeknou, ano, je to v pořádku, nebo není, jo, jedno za rok, tak jako nějak to urychlíme, jo? Ano, vy voláte, prosím vás, já potřebuji město, ne, že voláte zbytu. Z Prahy. Ano, dobře, a v které Prahy? Prahy 4. Prahy 4. Kam mi přepojujete, nebo řekněte mi, co budete dělat? Telefonní číslo vám řeknu, ano. Já nechci, jak se zdarma, jako proč mám jako jinak vám volat, jako? My nemám přístup do databáze České pojišťovny, to znamená, já vám nezdělím, jestli tu pojistku máte zaplacenou nebo ne. No ale prosím vás, dáte mi přesně na do účtárny, aby mě nedali další číslo, je to o pojištění bytu. Tak jako na co tato linka je bezplatná linka pomoci České pojišťovny? Já vám můžu dát telefonní číslo na Hrádského, na Prahu 4. A proč na Hrádského? Dejte mi do ústřední pojišťovny, do účtárny. Nebo tam, kde mi řeknou, kam kde se mi podívají normálně tady na Pankráci do databáze a jednoduše mi zodpovědí, je to v pořádku, není to v pořádku. Kde to je, abych nemusela volat co další číslo, rozumíte mě? Abych dovolala se tam, kam potřebuju. Ano, dobře, takže je to na Kaplanovu 8 na Prahu, na Prahu 4 na Chodov, ano. A proč na Chodov? To není auto, to je pojištění bytu. Jste tam? Ano, jsem tady. Prosím vás, pojištění bytu. Bytu! Ano, já. To je účtárna, kam mi to dáváte, Kaplanova? Tam jezdil jsem s autem. Co to je tam účtárna za byt, nebo kde mi to moje jméno mi dejte a přímo to telefonní číslo, abych nevolala, třeba mně se stane, že vám zavolám, pak zavolám to číslo, který jste mi dal, ke mně řeknou zase jiný číslo a ty mi zase řeknou jiný číslo, tak aby to bylo, rozumíte mě? Abych zavolala tam, čeho se to týká. Mám pojištění bytu, číslo pojistky, ona diktuje jméno a potřebovala bych vědět do databáze, jestli to mám zaplacený nebo nemám. Takže chcete, prosím vás, telefonní číslo, já tady přímo nemám, že vám dám člověka, který má na starosti pojištění domácnosti. Ale... No kde má to databáze pojištění bytu, to centrum? Pojištění? Bytu, České pojišťovny, kde se mě můžou podívat do databáze, přímo. Rozumíte mě, prosím vás, pěkně, nebo mluvím tatarsky, já nevím. Ne, já, prosím vás... Můžete mi dát nějakého šéfa, rychle, já jsem novinářka, na tohle nemám nervy, prosím vás, pěkně, bezplatná linka pomoci České pojišťovny, co je pro vás problém? Já vám můžu dát pouze telefonní číslo na agenturu, kde si zjistíte, prosím vás, tu pojistku, kde vám to můžu... Ne agenturu, na České pojišťovny, rozumíte mi, kam jsem se to dovolila, já volám Českou pojišťovnu. Ano, já vám chci dát telefonní číslo na agenturu České pojišťovny. Agenturu jakou? Já potřebuji do účtárny. Do účtárny, já přímo telefonní číslo do účtárny. No tak dělejte, nedělejte tu pojišťovnu, nebo se vás úplně zešílem, rychle. A chcete to prosím vás na Prahu 4, ano? A na Prahu 4, ano, tam, kde dělají pojistky bytu! Já vám můžu dát telefonní číslo na informace na Kaplanovu, ano? Ne na informace! Tam na ústřední, kde mě přepojej! Nebo vůbec dělejte, prosím vás, rychle, já spěchám! Takže na ústřednu, na spálenou, teda vám dám telefon. Ne! Tam, kde máte telefonace! Nedělejte se ze mě srandu, hlejte, já jsem z České televize, já jsem opravdu, nedělejte se ze mě srandu, dejte mi nějaký šéfa, prosím vás, já potřebuju zavolat někam do Ušárny, jsem vám zaplacenou pojistku, co tam jste, nezlobte se! Si děláte ze mě srandu, dejte mi nějaký číslo rychle. Takže 24. Teď tam. Na spálenou 14. No to asi nebude, na Prahu 4 mi dejte. Jo, mi dejte ho všechny čísla, rychle, prosím vás, já mám, já spěchám. Takže já... Nedělejte spálenou, rychle. 24. 05. No. A 4 jedničky. No dál, to je ta spálená, pak dál, kde to je? Na Praze, máte 100 poboček, mě dáby rychle nějakou další. Na Praze 4, tady je ta pojišťovna. Kde mají databáze, kde se mi můžou... 67. No. 99. No. A 4 jedničky. A to je co? To je Hrádského. A co to je Hrádského? To je naše agentura. Ale jaká? Jaká agentura? Česká pojišťovna? Ano. Jak se jmenuje ředitel České pojišťovny? České... Ano, Český pojišťovny, tam, kde sedí. Já se budu stěžovat na vás, kde sedí. Ředitel sedí na Kaplanové, respektive na spálené. Za vaše číslo nebo jméno?
Moje jméno je František Červenec. Červenec, máte nějaký nadřízenýho? Mám. Tak mi se ho zeptejte, kam mám zavolat. Jenom chviličku, prosím vás. Jsou debilové úplný tam, zaměstnaný. To se není normální. Ano, já se prosím, že tam vy jste tu pojistku sjednávala na Praze 4. No to nevím, před 20 lety. Ano, na Praze 4 někde. Přišel do bytu, proč to se má zhutí, abyste se soukrát změnili? Dáte mi to číslo, nebo ne? Já. Na Praze 4, ano! Já jsem vám dal všechny čísla, která jsem na Praze. No tak to mám zavolat, nevěde, kde mi se bude do databáze, kde? Kde se mi podívej do databáze, nezlobte se, kde rychle spěchám, jděte... Do té databáze by měli mít přístup na každé té pobočce, ano. A s kým tam mám mluvit, jako mám si tam to zvedne nějaký debil a řekne na ústřed na koho mám chtít? Mám bude chtít někoho, kdo má na starosti pojištění domácnosti. Pojištění domácnosti, jste ale kreten!